Jeterli, Yin, Evolution da sigre, Minuto e Jeter Sadi Pesar Classico, Trasup se prejdou k celým, ale některé taktiky se musí rozhodnout až vlastně v průběhu těch rozjížděch. Vidím, že jste naprosto skvělý a opět velká pochvala pro vás, pro všechny diváky, že se o to pásku, o to mlíko neopíráte a že tu sekci nenarušujete tímhle s tím. Můžeme říct trošku proti pravidlům jednání, ale by muselo na takové komise muselo zastavit místo, muselo by se čekat, takže třeba opustíte to místo, pokud máte třeba nohy pod tu pásku, pod tím mlíkem, tak samozřejmě to není ono. Navíc ta bílá páska není žádná bezpečná zóna, tady už potom nejde o body, tady jde o život a to je dobré vědět, který je připraven sledovat to, že by mohla vzniknout nějaká bezpečná situace. Zatím tady, co já si pamatuju, tak tady v Mělnici nic takového se zatím nestalo, ale je to jen díky tomu, že posloucháte a že dodržujete příkazů sportovních komisařů, kteří vás sledují a kteří sledují pasátky a dohlížení a všechny. Máme tady dron, který nad námi létá a je potřeba, abyste s ním přistál. Jinak bude zastaven závod. Nehledě na to, že podle předpisů se s dronem nesmí lítat tam, kde jsou lidé. Takže poprosíme, abyste s tím dronem přistáli. Může to řešit policie, nehledě na to, že tam taky nepomíte, to může to být nebezpečné. Takže to prostě.